Tak my budeme pokračovat, protože tady máme další základní školu, tentokrát základní školu Petra Bezruče, která má těch vystoupení docela hodně a je ještě není rozdělena na dvě části. To první vystoupení má tři vstupy a já se zeptám, jak se jmenuješ? Verunka Sazamová. Tak Verunku, a co nám zaspíváte? Vánoce přijdou a Beránku nás a jedinoček a ještě jednu anglickou. Perfektní, tak se máme na co těšit, takže dámy a pánové, maminky, tatínkové, babičky, dědové a ostatní, kteří jste tady, tohle je základní škola Petra Bezruče. Thank you.
Základní škola Petra Bezruče. Takže moc krát děkujeme. To byla taková první část jejich vystoupení. My vás děti poprosíme, pojďte zase tudy předem. Ať je prostor pro další účinkující. Ano, protože tady zdaleka ještě ten program adventní středy roku 2014 daleka nekončí.